Kim Jong-un patří mezi nejznámější a nejkontroverznější politické představitele současného světa. Od roku 2011 stojí v čele Severní Koreje. Jeho vláda je spojována s pokračováním dynastického systému Kimovy rodiny, jaderným programem, raketovými testy a napjatými vztahy se Spojenými státy a Jižní Koreou. Kim Jong-un se narodil pravděpodobně v roce 1984. Je synem Kim Jong-ila, který vedl Severní Koreu před ním, a vnukem Kim Il-sena, zakladatele severokorejského státu. O jeho dětství není veřejně známo tolik informací jako u většiny světových politiků. Část mládí měl podle dostupných zpráv strávit ve Švýcarsku, kde studoval pod falešným jménem. Po návratu do Severní Koreje se postupně připravoval na převzetí moci. V prosinci 2011 zemřel Kim Jong-il. Kim Jong-un se následně stal novým vůdcem Severní Koreje. V době nástupu mu bylo přibližně 27 let, takže se stal jedním z nejmladších světových vůdců. Na začátku své vlády musel upevnit svou pozici uvnitř vedení země a armády. Postupně soustředil rozhodující moc do svých rukou. Jedním z hlavních témat jeho vlády je severokorejský jaderný program. Severní Korea během jeho vlády uskutečnila několik jaderných testů a výrazně rozvíjela své balistické rakety. Kim Jong-un tvrdí, že jaderné zbraně mají chránit Severní Koreu před zahraničními nepřáteli. Kvůli těmto programům se Severní Korea dostala pod rozsáhlé mezinárodní sankce. Kim Jong-un se několikrát setkal s významnými zahraničními představiteli. V roce 2018 se setkal s jihokorejským prezidentem Moon Jae-inem a později také s americkým prezidentem Donaldem Trumpem. Schůzky vyvolaly naděje na zmírnění napětí a možný pokrok v otázce jaderného programu. K trvalé dohodě však nedošlo a vztahy se později znovu výrazně zhoršily. Severní Korea zůstává autoritářským státem s velmi omezenou politickou svobodou. Stát přísně kontroluje média a přístup k informacím. Mezinárodní organizace zároveň dlouhodobě upozorňují na problémy v oblasti lidských práv a na velmi omezené možnosti politické opozice. Kim Jong-un však také podporuje rozvoj některých měst, průmyslu, zbrojního programu a vojenských technologií. Za jeho vlády Severní Korea pokračovala v rozvoji jaderných zbraní a raket, ale zároveň se několikrát pokusila o diplomatické jednání s Jižní Koreou a Spojenými státy. Jeho vláda pokračuje i dnes a jeho politika má významný vliv nejen na korejský poloostrov, ale také na bezpečnostní situaci ve východní Asii.